Ahoj, dobrý den ve spolek. Já jsem Vítek Masare, jsem spolupředseda Zelených v Praze a poslední rok a půl se věnuju k mýmu překvapení kampani, který říkáme pro lidi z celého Česka 55 miliard pro budoucnost nebo do luftu a pro Pražáky a pro náměstka pro dopravu pražského letiště Praha nebůrat nerozšiřovat. A v návaznosti na to, co tady zaznělo od předřečníků, tak já bych rád asi mluvil o tom, co v kontextu toho, co tady hlavně říkal Jeník Holan ohledně těch jako výzev a hrozeb, kterým čelíme, tak co s nima můžeme dělat jako smrtelníci z České republiky. Budu mluvit o tom, co jsme doposavat dokázali, když jsem přemýšlel o tom, jestli vám říkat, kdo nám všechno házel klacky pod nohy, tak se budu snažit tohleto radši neříkat, ale klidně, kdybyste se potom ptali, tak ten seznam můžu zveřejnit. A asi tady narazíme na různý kontexty, které souvisejí s různýma společenskýma fenoménama, které už tady třeba byly drobně zmíněny, ale taky na vlastně fungování politický naší společnosti, protože málo platný, ale vědadí a politici většinou říkají dost slušný nesmysly, nehledě na vědecký poznatky. A třeba říkám i nějaký nesmysly já. Mám nějaký obrázky pro vás, lehce jsem zápasil s technikou, takže to bude trošku takový divočejší, ale dávám teďka sdílení obrazovky a snad to bude dobrý. Tak, vidíme. Chci zeptat jenom potvrzení, vidíte teďka ten Climate Emergency Revision? Něco, ano, něco? Prosím. Tak jo, tak takový úvod. Já jsem říkal, že jsem spolupředseda Zelených v Praze a vlastně podařilo se mi během těch uplynulých dvou let vytlačit usnesení evropských zelených o nutnosti klimatické revize evropské dopravní politiky, která se řídí směrnicí o mezistátní dopravě TEN-T. A to je zatím nejdál, kam jsem se s tím tématem dostal a řeknu vám potom taky proč. V podstatě je tady od roku 2013 nějaká evropská směrnice, která doporučuje, nenařizuje, doporučuje zvyšovat kapacity pro leteckou dopravu v Evropě. No a já si myslím, že od roku 2013 proběhla nějaká pařížská klimatická dohoda, kterou sotva plníme, teda neplníme, a dospěli jsme k různým dalším zjištěním a myslím si, že vlastně je jako nejvyšší čas ty podporované investice v rámci evropské dopravní politiky změnit. Normálně by se to mělo měnit v roce 2023, ale každý rok je vlastně docela, každý rok se počítá, tak jsem se takhle pokusil navrhnout a kolegové napříč Evropou s tím souhlasili, že by se to mělo trošku jako změnit už dřív než v roce 2023 a neinvestovat do navyšování kapacity letecké dopravy. A jak jsem se k tomu dostal? Tak dostal jsem se k tomu tak, že jsem jednak samozřejmě zaregistroval zprávu mezivládního klimatického panelu z října 2018 a na to konto jsem vlastně začal přemýšlet, co jsme mohli tady v České republice udělat. Nějakou diskuzi s lidma z klimatického hnutí, tak jsme se shodli na tom, že největší problém je, jak říkal Jim Golan, uhlí, uhelná energetika, tak jsem vymyslel takovouhle kampaň bezuhlí.cz. Nicméně o pár měsíců později tak jsem si náhodou v deníku E15 přečetl tady ten článek Letiště, myšleno letiště Václava Havla nebo Ruzyně nebo Praha, válčí o poslední pozemek pro runway. Klíčová 6-miliardová investice největšího českého letiště musí překonat jednu z posledních překážek. Výjimku jediného pozemku už letiště Praha vykoupilo všechny plochy, které potřebuje ke stavbě nové paralelní dráhy, jež umožní, a teď pozor, výrazně zvýšit počty cestujících. No, a to mě docela jako zaujalo. V březnu 2019 upozorňuji. Říkal jsem si, my tady máme nějaký klimatický závazek pařížský,
A do toho tady vlastně vláda, protože letiště Praha AS je 100% vládou vlastněnej, státem vlastněnej podnik, tak pracuje na výrazném zvýšení počtu cestujících. Co znamená podle mě výrazný zvýšení počtu cestujících? Výrazně víc cest, výrazně víc spotřeby, výrazně víc lidí, kteří z toho letiště se budou potřebovat dostat někam dál, po nějaké infrastruktuře, výrazně víc lidí, kteří se budou potřebovat někde poblíž toho letiště ubytovat. Dneska v Praze čelíme docela podstatný bytový krizi a tak dále, a tak dále. No a tak jsem vlastně v březnu 2019 šel na zastupitelstvo hlavního města Prahy, protože se tam chodit dá, ale nemůžu přece jako obyčejný občan jít na vládu nebo do sněmovny úplně se tam jako pultíku stoupnout. A jelikož ve vedení Prahy, tak je od posledních voleb koalice, která de facto kopíruje sněmovní opozici, tak jsem si říkal, že pokud vláda něco dělá, tak bych mohl oslovit tu sněmovní opozici a požádat jí o součinnost v tom, že si myslím, že vláda dělá něco blbě proti klimatické politice a proti dalším věcem. A s touhle věcí jsem teda oslovil to vedení Prahy a nic se nedělo. Nicméně všimla si toho jedna dáma, která se jmenuje Petra Vůlová, možná ji znáte jako spisovatelku. A v dubnu na další zastupitelstvo hlavního města Prahy, tak ona tam zčista jasná, aniž jsme se kdy předtím viděli, přišla s miminem v náručí, stoupla si k tomu pultíku a řekla, prosím vás, já tomu teda jako úplně nerozumím do detailu, ale mám pocit, že rozšiřovat letiště je v dnešní době, kdy řešíme klimatickou krizi, úplný nesmysl. Můžete se k tomu prosím někdo vyjádřit a případně proti tomu něco dělat. Bylo to v rámci jednání o rozpočtu hlavního města Prahy na rok 2020. Nikdo na to nereagoval z vedení hlavního města Prahy. Ale nicméně reagoval jsem na to já, protože jsem měl radost, že nejsem sám, komu to připadá celý divný. A tak jsme začali dělat nějaké jako různé další aktivity. A co se dělo, tak vlastně po dalších dvou měsících začalo nějakým způsobem konečně po dalších dvou zastupitelstvech reagovat vedení Prahy. A reagovalo tak, že mlžilo. Dozvěděli jsme se od, a já jsem říkal, že nebudu zmiňovat ty lidi, kteří tomu házeli klacky pod nohy, takže bez adresátů. Dozvěděli jsme se od nejmenovaných členů vedení hlavního města Prahy, že je to složitý problém a že na argumenty proti, které jsme tam prezentovali, tak jsou taky argumenty pro. A taky jsme se dozvěděli, že nám rozšíření letiště diktuje Brusel. Cituji, diktuje Brusel. To mě opravdu od zástupce jedné údajně proevropské politické strany docela překvapilo. A tak jsem si vlastně nastudoval, jak to je s tou směrnicí TEN-T, která nám nic nediktuje samozřejmě, ale vlastně doporučuje to rozšiřování těch kapacit letecké dopravy. Proto jsem začal jít tou evropskou cestou. No a co se dělo potom dál? Tak já jsem vlastně někdy v srpnu 2019 si řekl, že by stálo za to asi to téma nějak uceleně sledovat a dal jsem dohromady facebookovou stránku letiště Praha nebourat, nerozšiřovat, který má takový zajímavý název. Ten název je parafrází na předchozí kampani z tého člena vedení Prahy, která se jmenovala Libeňský most nebourat, nerozšiřovat. A mně se to líbilo ze dvou důvodů, protože jednak jsem nechtěl bourat to letiště a nechtěl jsem, aby hnedka někdo přišel s tím, že chci bourat letiště a vyhnat lidi všechny do pralesa a takový ty klasický kliše. A druhak jsem měl problém s tím, že už čtvrt roku ten jistý člověk z vedení Prahy, který má to téma docela dost na starosti a který měl předtím kampaní Libeňský most nebourat, nerozšiřovat, tak absolutně ignoruje žádosti o pomoc kohokoliv, kdo ho požádá o pomoc s tím letištěm. A říkal jsem si, že když se ta kampaň bude jmenovat skoro stejně jako ta jeho předchozí kampaň, takže by si toho mohl aspoň všimnout a aspoň by mohl reagovat, že se to jmenuje podobně. Což se taky o čtvrt roku později stalo.
kdy jeho hlavní problém byl, že se to jmenuje podobně. No, to bylo v létě minulého roku a tehdy mi začal s tím pomáhat senátor Václav Hampl, který byl vlastně senátor doteďka v obvodu, kterýho se to docela dost hodně týkalo to téma a on to téma řešil vlastně už v předchozích letech. Nutno podotknout, že vlastně tématem rozšiřování pražského letiště se zabývali lidi, a když tak mě opravte, nejpozději od půlky 90. let, co já vím, tak je jistý Karel Čapek, ne ten spisovatel, ale Karel Čapek, obyvatel Divoké Šárky, který se tomu věnoval už jako v půlce 90. let, posléze dával dohromady iniciativu Nervy, ne Runway, někdy kolem roku 2004 třeba. Tak já jsem na jejich práci navázal a počátkem září minulého roku jsem se zase dostal v novinách k další zajímavé informaci. A to sice, že vlastně letiště Praha už koupilo ten poslední pozemek a zažádalo o územní rozhodnutí na tu novou runway. No, tak jsem šel zase na zastupitelstvo hlavního města Prahy a už trošku naštvaně jsem tam tak trošku jako bouchnul do pultíčku a říkal jsem, přátelé, kolegové, půl roku vás tady upozorňujeme, že vláda se snaží tady posunout dopředu něco, co je dost zásadní, se zásadním dopadem na fungování Prahy a na klimatickou politiku a tak dále. A furt jste to nechtěli řešit, tak teď už vám nic jiného nezbývá, protože vám začínají de facto běžet lhůty a dřív nebo později se jako účastník územního řízení budete muset k tomu nějak postavit. No a asi o pár dní později, což bylo taky spojený s mediálním zájmem, který začala Apolena Rychlíková z Alarmu, za což jí moc děkuju, tak někteří členové vedení Prahy se začali k tomu tématu stavět trošku jako konstruktivněji. A tady bych zdůraznil Petra Hlubučka z Hnutí STAN, který vlastně najednou napsal, že je proti tomu rozšiřování toho letiště a napsal asi 11 důvodů, z nichž z 10 bych souhlasil. S 11. důvodem, aby ty letadla lítaly do Pardubic, tak to jsme si nějak vyříkali, že z hlediska klimatického to by to moc nepomohlo a vlastně, že já jsem se na rozdíl od lidí ze STANu ptal lidí z Pardubic a lidi z Pardubic z toho úplně nebyli nadšený. No, tak to byl nějaký posun v září minulého roku a začaly se dít věci. Někdy v říjnu toho roku jsem oslovil člena předsedu dozorčí rady letiště Praha AS, člověka, kterého ale zmíním, protože ho znáte, jmenuje se Jan Švejnár a dříve kandidoval na prezidenta České republiky. Pardon, já jsem ho oslovil, že bych chtěl znát jeho názor na tu celou věc, protože řešíme nějakou klimatickou krizi a do toho tady vlastně to letiště dělá tohleto. A on mi odpověděl, že je to samozřejmě závažná věc, tady to vidíte ten jeho e-mail, a že iniciuje nějaké jednání, kam nás všechny pozve. Od té doby nikdy žádný jednání nikdo za letiště neinicioval, nepozval a tak jenom tohle takový memento na tady toho pána. To bylo v říjnu minulého roku a potom v lednu přišla velká bomba, protože přišla tisková konference pana Babiše s paní Schillerovou, kam jsem se vloudil nějak lehce inkognito a tam jsem se dozvěděl, že vláda chce investovat až 55 miliard, opakuju 55 miliard, a do čeho? Do zdvojnásobení počtu cestujících přes pražské letiště Ruzyně. Zdvojnásobení z tehdejšího stavu zhruba 17,5 milionu cestujících za rok. A Babiš mluvil o 30 milionech za rok. A to teda daleko předčilo veškerý nejdivočejší spekulace, který kdo kdy do té doby měl. A vlastně on nikdo neměl divoký spekulace. Říkali jsme si, chtějí dát novou runway, je to nesmysl. Chtějí investovat 10 miliard, 15 miliard. A Polena Rychlíková to spočítala na nějakých 26 miliard.
a to nám připadalo už nějaký divný, strašně moc. No jo, ale Babiš přišel, že chce dát 55 miliard, řekl do roku 2028 a na zdvojnásobení těch cestujících. Když jsem tyhle čísla potom někomu říkal, lidem, kteří se zabývali leteckou dopravou dlouhodobě, tak říkali, kde jsem si ty house numera vymyslel. A já jsem říkal, pardon, to nejsou moje čísla. Já jenom říkám, co řekl Babiš s Schillerovou, s ředitelem letiště Praha AS, prostě z pultíků novinářům. Nikdo to tam nerozporoval. Je z toho záznam prostě z České televize. No a na to konto vlastně jsme se posunuli do nějaký další fáze celý té akce. Já jsem v tu dobu byl poradce radního pro životní prostředí na Praze 1. Už někdy od léta předchozího, nebo léta 2019 jsem se snažil o to, aby se ozvala aspoň Praha 1, protože tehdy jsme bojovali s obrovským problémem overturismu, přeturistování ve městě, což má obrovský dopady na cenu bydlení, na vůbec možnost žít nějak fungovat v centru Prahy. Takže potom vlastně první taková nová věc byla, že se vyslovila rada městské části Praha 1, že je proti rozšíření toho letiště, protože v tuhle chvíli Praha nemá vůbec žádnou strategii na to, jak čelit tomu neustále rostoucímu turismu. Když mluvím o neustále rostoucím turismu, tak je dobrý asi ukázat pro lidi, co třeba nejsou z Prahy, o čem mluvím. Tohle je v milionech za rok vývoj počet turistů v Praze za posledních 20 let. Před koronavirem tady bylo třikrát víc turistů za rok než před 20 lety. A už před 20 lety velká část Pražáků vlastně říkala, že v centru města nikdo nebydlí, že to je jenom turistický skanzen. V roce 2010-12, když tam těch turistů bylo dvakrát tolik, tak to ty Pražáci ani přes polní neříkali o nic mín. A před 2 lety, kdy tam těch turistů bylo ještě třikrát tolik než v tom roce 2000, tak ta situace opravdu nebyla lepší. No takže přes tohleto vlastně se ozvala ta Praha 1. Mezitím se podařilo vlastně náhodou se potkat s náměstkem pro dopravu hlavní města Prahy. Zmiňuji ho dle funkce, takže ho poznáte, ale nezmiňu jméno. A poprvé z něj vymáčknout nějakou reakci, co si o tom tématu myslí. On říkal, že je pro rozšiřování toho letiště. A když jsem se chytil za hlavu před svědkama a ptal jsem se ho, proč, prosím tě, tak mi říkal, že on je náměstek pro dopravu a měl by tedy podporovat všechno, co zvyšuje dopravu. A když jsem se chytil za hlavu podruhý, tak mi říkal, že je pro rozšíření, protože si myslí, že být proti je bez naděje na úspěch. Tak jsem se chytil za hlavu potřetí a říkal jsem si, že kdyby jsme takhle pokračovali se vším, tak bychom se daleko nedostali. No, to bylo na konci minulého roku a už jenom rychle se dostanu do toho, co se odehrálo dál. Ještě těsně předtím, v listopadu, tak se mi podařilo prosadit to usnesení Evropských zelených o nutnosti revize mezistátní směrnice o mezistátní dopravě v Evropské unii. Takže jsem měl odškrtnutý tady ten argument lidí z vedení Prahy, že nám to diktuje Brusel a že se s tím nedá nic dělat, že jsem s tím aspoň něco se pokusil udělat. A byl přelom roku. No a teďka v tu dobu jsem začal mít ideu toho, že bychom udělali nějaký web, protože některým lidem ten Facebook nestačil a že na ten web bychom začali dávat dohromady vyjádření lidí, kteří vlastně si myslejí, že to je nesmysl, ačkoliv v jiných věcech by se třeba nikdy neshodli. A tohle nám trvalo dalšího 4 roku, než se vlastně odehrála taková věc v Británii, kde došlo k průlomovému rozsudku o tom, že rozšiřování letiště Heathrow je v rozporu s tím britským klimatickým zákonem, o kterém tady už mluvil Jeník. Děkuji, poprosím. Zrychlu. Trošku zrychlu. Jo. No a tohle už jsme skoro na konci. A tehdy to konečně začalo zajímat média v Česku, respektive začaly psát o tom Londýně a já jsem všem médiím tady různým, co o tom psali, psal, hele, a už tady jako nejmíň rok, tady je kampaň úplně identická v Praze.
A potom vlastně byl takový průlom, že nás pozvali do Českého rozhlasu na duel s Ivanem Pilným, bývalým ministrem financí za ANO, kde on tam byl absolutně nepřipravený a vůbec nic jako nevěděl o tom, kritizoval výstavbu dálnic a tak dále, což bylo docela milý. A pak nastal lockdown a spousta lidí si myslela, že to téma je vyřešený. Jenomže, co čert nechtěl, tak jsme zjistili, že ministerstvo dopravy tlačí na vedení Prahy, aby se zavázalo k tomu, že nebude připomínkovat v územním řízení záměr té nový runwaye, jinak mu vláda zkomplikuje výstavbu Pražského okruhu. Takže jsme na to navázali a konečně vzniknul ten web55miliard.cz. Když se podíváte, tak je tam jednak nějaká anketa, co lidi považují za priority ve srovnání třeba s investicí do letiště. Jsou to úplně jiné věci. A potom je tam hromada těch různých, řekněme, osobností, včetně 10 senátorů pražských, 9 z 10 pražských senátorů, včetně třeba Bedřicha Moudana a tak dále. No a vlastně s tímhletím jsme se dostali do další fáze, kdy byl lockdown a Extinction Rebellion se schopilo v tom, k tomu, že vlastně dostalo dohromady energii k tomu, že uděláme teda konečně nějakou zamýšlenou demošku. A v květnu 2020 letos, tak první polockdownová demonstrace v Česku byla před ministerstvem financí a byla kvůli tomu, že ministerstvo financí plánuje tyhle ty peníze do letiště. Přišlo nás tam asi 50, přišlo asi, nevím, 20 novinářů, protože do té doby se žádné demonstrace neděly. Bylo to veliký pokrytí a výsledek byl ten, že otočili o 180 stupňů nejdřív Piráti pražský, a potom Praha sobě a tudíž najednou byla nějaká většina aspoň v Radě hlavního města Prahy proti tomu záměru rozšiřování letiště a vlastně postupovali jsme dál až do té doby, kdy se teďka odehrály krajské volby, kdy se dost změnila situace ve Středočeském kraji, kde to vypadá, že to nový vedení Středočeského kraje by mohlo být docela jednotně proti té nový runway. Takže se podařilo vlastně vláda nevláda tady vytvořit nějaký politický odpor od dvou krajů, který jsou minimálně účastníky územního řízení při celý ty věci a tímhle s tím tady lokálně nějak navazujeme na to, o čem mluvil Ingolan, že jsme v klimatické krizi a potřebujeme snižovat emise skleníkových plynů, ne je dál zvyšovat. A je to věc, která je takový základ, protože tady tím se snažíme o to, aby ty emise dál nerostly, o což tady usilovalo spousta lidí. A poslední slova, které řeknu, že mezi tím byla nějaká zpráva od Evropského ústředí řízení letového provozu s tím, že mají predikce, že během příštích 20 let by se měla v Evropě letecká doprava zdvojnásobit. A to prosím, byly oficiální predikce toho řízení letového provozu z léta minulého roku, z toho roku, který byl klimatický rok, kde byly všude prostě protesty a tak dále. No, tak evidentně tady je spousta lidí, kteří žijou na úplně jiné planetě, vůbec jako nevnímají, co se kolem děje a na těch projektech infrastruktury to docela vidět. A poslední slova, navázal jsem se díky tomu na iniciativu Stay Grounded Network, která je, sídlí ve Vídni a zastřešuje asi 170 iniciativ podobného ražení po celý zeměkouli, takže to není nějaká lokální věc, není to, že my a Heathrow a nebo Mnichov, kde proti letišti bylo úspěšný referendum, ale prostě po celém světě jsou takový iniciativy a je to velká věc, kterou je potřeba řešit evropsky. Tady máte nějaký výsledky Eurobarometru snad nebo průzkumu Evropské investiční banky z konce minulého roku a globálně, protože prostě není možný, aby objem letecký dopravy a vůbec emisí rostl a my jsme do toho mluvili o tom, že potřebujeme snižovat emise. Díky za pozornost, jsem otevřený veškerým dotazům.
Tak já děkuji Vítkovi a poprosím ho ještě, aby pak zrušil sdílení. A myslím si, že je to taková trošku ukázka toho, že vlastně i v jednom člověku lze dosáhnout skutečně nějakých třeba změn. Já jsem se vlastně před touhletou besedou bavil s Martinem Velkem o tom, který jako odborník na letectví, ale i on vlastně říkal, že si myslí taky, že ta Praha větší letiště nepotřebuje. Nakonec i on vlastně tady dneska řekl to, že nepředpokládá, že by byl další nárůst letecké dopravy, že té letecké dopravě to nějakým způsobem se bude něco dít takového, že těžko hned tak se dostane na původní počty. Takže to bych tomu řekl, jenom ještě drobnou poznámku. Třeba letiště v Ženevě má taky jednu přistávací dráhu a lítají tam všichni do OSN a tak a zvládají to tam taky. Ale jestli Martin Velek slyší, tak teďka, jestli chceš k tomu něco říct? Já to vidím zcela, já jsem v tomto jako zajedno, protože to je jaksi růstu mě nedělá vůbec dobře, takže si myslím, že není žádný, jak si bych řekl, legitimní důvod rozšiřovat runway nebo přidávat teda runway na Ruzyň. To, jaké jsou dopady tedy toho, že jsme turistická ekonomika, vyrábíme auta a turisty, připadá mi to velice, velice nezdravé a určitě chápu, jak Prahu jedna nebo všechny ostatní ty kritiky a kolega mi zazněl velice příjemně a ano, kam se síla napřed, tam se svět pohne a budíš mu za to čest a sláva, protože protože jsem si teda zkousil nějaké místo od revoluce do 92. jsem si zkousil místo starostenství v Modřanech, takže vím jako o čem je řeč a boj s blbci je mimořádně obtížný a přesvědčovat je ještě obtížnější, takže jak si v tomto se hluboce skláním před dosaženými výsledky, to je v pohodě. Mám různé, mi tam někdo napsal něco, že zkresluji o tom zálohování těch zdrojů, prostě je to tak, že tam zazněla i kritika na úroveň naší přenosové sítě nebo tohodle. My tady fungujeme propojením tedy jaksi energetických sítí, fungujeme jako buffer, který vlastně tady v případě, že teda vítr moc fouká a slunce moc svítí, tak prostě Německo se topí v přebytku a když teda naopak nefouká a nesvítí, tak prostě mají nedostatky a zatěžuje to všechny okolní přenosové sítě, jaksi až ke kritickým hodnotám a Němci sami s tím velice bojují a musí prostě přestavovat přenosovou síť a budovat další kapacity. Není to tak jednoznačné, jak to kolega říkal, ale co se týče toho letiště, skutečně tam plně souhlasím, že jaksi není ani tak jako ani vodochody jako alternativa pro nějaký zásob jako dopravní letání nebo nákladní cargo, tak prostě rozšířená Ruzyň není podle mého cesta vpřed a není proto žádný valný důvod. Ten určitě to letání, to převážení těl podobně je věc samozřejmě příjemná. Určitě bych byl pro to, aby všude jezdili vlaky, nejradši bych všude jezdil parníkem, protože tam chodí ty livrejovaní slouhové a nosí tam ten alkohol, ale v principu určitě druhá runway je nesmysl, ale jsou tam i tam 55 miliard, ze kterých by se určitě nějaká částka našla jaksi cestu do různých kapes a stranických pokladen, a to samozřejmě je parametr, který bohužel padá na váhu. Takže doufejme, že teda se to povedlo a že to teda takhle vytrvá. Ono jako ty boje jsou téměř nekončící. Tak přeju úspěch. Já si myslím, že v tomto momentě poděkuju všem panelistům. Tady ona proběhla na tom chatu dost velká diskuze, tam si lidi psali, Martin Velek tam odpovídal. Já i ten obsah toho chatu dám vlastně nějakým způsobem, to, co je tam je podstatné, dám na web, zrovna tak, když mě Jeník pošle svoji prezentaci a ten záznam bude někdy zítra pozicí na webu Stuže. Takže já děkuji ještě jednou všem panelistům. Dal jsem tady na
i na YouTube, i na tady na Zoom do chatu odkaz na besedu, která začíná za 5 minut, který dělá Zelený kruh, kdo má zájem. A jako můžu krátce jenom jednu věc. Ještě ano, tak ještě poznámka. Jo, já bych, když tady jste, tak bych vás chtěl požádat, pokud máte nějaký konexe třeba v TOP 09 nebo v nějakých jako spolcích s ní spolupracující a máte taky pocit, že rozšiřování pražského letiště je úplně nesmysl, tak prosím zkuste to využít, protože to, že to říká Bedřich Moldan a Karel Schwarzenberg, ještě neznamená, že zástupci TOP 09 ve vedení Prahy za to silně nekopou, stejně jako ve vedení Prahy 6. Takže tak prosím, kdyby to šlo, děkuji. Dobrý, a úplně poslední si vás dovoluji pozvat na besedu 1. prosince, která bude opět online a bude se týkat toho, jakým způsobem se dají využívat evropské fondy v novém období, to zná fond obnovy, fond modernizace a třeba fond spravedlivé transformace pro potřeby obcí a právě na místní potřeby. Takže děkuji vám a nashledanou. Nashledanou a buďte zdraví. Já taky děkuji.